Vasco. Hasta Vito Cueva. Un bonus, hombre. Coco. Pět silných, vole. Co? Pět silných to chce. Jedeš? Dobrý! Ty vole, to je brutal. To je Canam, kurva! To je brutal. Canam brutal. To vidíš, to si máš koupit, vole. Oči nevypali někomu cukle? Jo, z kapsy, vole. Já vím, že jak chceš domů, tak je ver, kurva, my to neřekneme. Kurva, já to no, teď rádu nevíjede. Potom na převodovce, kurva. Ne? Teď nevíjede. To není dobré, to tam budu muset vypadit, vole. Posukej, Stando, nechceš si to rozmyslet a my tě vytáhnem, ať tam nemusím jezdit. Krása. Tak. Počkej, nalez mi do zaběru. Jo, pičo! Pičo, ty hovado! Ty pičo, taky úder jsem do tam. No, mě blbě. Ale je to. Ne, on tam. Je co ti bublá
nazoru. Tam je ten led. To je taká zvláda, jak zapásí v bátě, ne? Úplně! Úplně! Ne, ale od...